Dobré. Špatné. Dobré. Špatné. Špatné. Dobré. Špatné. Dobré. Dobré. Špatné. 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 Dobré. Dobré, špatné, dobré, špatné, dobré, špatné. Dobré, špatné. Dobré. Špatné. Teď jste byli svědky několika věcí, protože jako v umění nás zajímá především jako proces, že? Když je ta věc hotová a dobrá, třeba funguje, tak to není zajímavé moc, že? To už je takové mainstream, ale teď jste byli svědky, to jako by, jenom pro zajímavost, by to někoho zajímalo. Tak nepřečet jsem to jako dobře, ale ani zase špatně. Jako, ne.